Ahoj, vítám vás u dnešního videa ze Star Stable. Máme tady dnešní aktulky a hned se na ně vrhneme, protože pospíchám na Bali. Jako první tady máme výměnu magických koní v prodeji. Klasicky u majáku nad Moorlandem u Garyho můžeme najít teda koníky. Teďkon o těchto píší, že je to úplně poslední jejich návrat, což já si teď nejsem jistá, ale mám pocit, že u těchto koní už psali, u těchto těch starých Winfellů. Ale tím, že teďkon je to opravdu poslední návrat, údajně, tak jsou zlevnění a stojí 299 starcoinů. Koníci jsou tady do 27.9., takže máte spoustu času. A já tady teď ještě takhle rychle ukážu, jak vypadají v magický a nemagický verzi. Takže pokud chcete tady ty koníky, máte poslední šanci je získat. No a teď už se vrhneme na poslední a tím je Frippova výprava. K tomu, aby se vám zpřístupnily tyto questy, musíte být samozřejmě Star Rider a musíte mít dokončený quest, který se jmenuje Storm Over Devil's Gap. Tak tady už na nás čeká Alex. A dostaneme 200 zkušeností pro jezdce. Oh, super. Tak, já to tady zase klasicky vyklikám, protože vůbec nerozumím a padla nám tu nějaká pandorijská mlha. Jak omlouvám se, jestli zním nějak strašně, já jsem teprve teďkon vstávala, to je asi 1 hodina, ale já jsem čekala vlastně... Ahoj Avalone. Ten je taky chudák, jako hodně zastaralý. Já jsem včera večer čekala na event Pálie, který měl být nějak kolem 19. hodiny, ale tím, že se jim něco rozbilo a opravovali to, tak se spustily servery až, pane bože, po jedný ráno, takže jsem pak do asi 5 tady do toho čuměla, jo, nebo do kolika. Takže jsem trošku nevyspala. A s ním hrozně, protože jsem vstávala, nejsem ještě rozmluvená. OK, máme zajet do knihovny ve Fort Mary, takže se tam přesuneme. Musím říct, že ta cesta sem do knihovny mě úplně unavuje, úplně mi unavuje. Je to hrozný, tyjo. Mohla sem být nějaká zkratka klidně. Tak, tu máme Frippa, který na nás čeká v knihovně. A koukám, že se k nám přidala i Rhiannon a 250 dalších zkušeností dostaneme, co je super. A koukám, že se nám tady hemží agenti. Počkat. Takže pokecáme tady rychle. Vůbec nevím, co odpovídám, protože to překlikávám tak rychle, že to ani nečtu. Oh, 300 zkušeností. Ježiši, prosím, já tu snad dodělám level. Prosím, já chci level. Oh, kde mi to vyplivlo? No a jelikož máme před sebou pěkně dlouhou cestu, tak já to tady střihnu a uvidíme se až na místě. OK. Našli jsme teda stříbrnou náušnici nějakou. A máme to tu teda prozkoumat, protože Fripp tady... Nevím, tam co je. Já si myslím, Frippe, že není jako úplně vhodná doba na taneček, ale...
Klidně pokračuj, pokud ti to udělá dobře. Ježíš, pomoc. My to tu mezi tím prozkoumáme. Našli jsme nějaký papír asi, pokud jsem to stihla přečíst celý, já jsem si stihla všimnout jenom jednoho slovíčka, tak... A, počkat, tu máme... Moment, tam se podíváme taky. Jo, tady máme vykopávku, tu úplně nepotřebujeme teďkon. Aha, tu se někdo schovává. Dobře. Jsem zatím jakoby dost zmatená tím, že vůbec nemám tušení, o co jde, protože to vůbec nečtu, tak jsem fakt jako šokovaná. Jo, tady je trezor. To jsem se ani nevšimla. Asi tam je možná už další dobu. Takže 8, 1, 7, 4. Oh, máme tam nějaký deníky. Vím, že se dneska v news psal něco o Vortexovi, takže klikneme na Vortexe. Tam k nám přilítává zase vrtulníček. Máme se vrátit teda do knihovny, takže já zase to tady střihnu tu cestu. Jsme zpátky a bylo to věčný. Tak a můžete si všimnout, že tady máme reputaci. No a tu reputaci, abychom odemkli, tak musíme plnit daily tady vlastně ve knihovně. Jsou tu celkem dvě dailyčka a vlastně v jednu chvíli mezi těma dailyčkama dojde k pauze od těch misí, protože druhá část bude pokračovat příští rok, ne, začátkem příštího roku. Tak, potřebujeme najít Evergreye a potřebujeme najít Avalona. Musíte říct, v jaký části té knihovny, tyjo. Já, když jsem sem přicházela, hledala jsem ho tady, on byl dole, když ho hledám dole, je tady sakra práce, Avalone, krucifix. Au, pozor, 200 zkušeností, to naval, Avalone, naval. Počkat, já nevím, co máme dělat. Jo, máme, nevím, sbírat květiny. To květiny, co jsem to řekla, proč jsem řekla květiny? Knihy jsem... Dobře. Jsem nevyspala, jo, to říkám, já jsem prostě nevyspala, před chvilku jsem stávala. To řechtal kůň, jo, počkej, to je na druhé straně, asi to, nevím, proběhneme tudma, ještě se tak jako koukneme takhle letmo, jestli někde něco není. Jo, počkej, to byl můj kůň. Už mě volá, už jsem tu prej dlouho, už to mám vypnout. Ach, tu je to. Tak. Ježiš, tu jsou nějaký runy. Já doufám, že si je nemusím jako pamatovat nebo něco. Jo, já máme klikat. Já se tady soustředím úplně na to, aby jsem si zapamatovala, v jakém pořadí oni blikají. S tím, že to budeme pak jako někde, nevím, potřebovat. A ježiš, tak to se mi ulevilo, protože ty kokos. To se mi fakt jako ulevilo. Dobře, to byl fail, protože jsem tady na to koukala, jak ty dít, takže pojďme znovu. Dobroš, přeložili jsme knížku, ale jsem se zapotila u toho, jak jsem hypnotizovala, v jakém pořadí to běží. Tak jo, to je jeden quest a teďkon tu máme teda Mississippi Jones a já vůbec nevím, kde je Wild Weave. Jo, tak už vím, kde je ten Wild Weaves, už jsem si to vygooglila, takže se přesuneme do portal roomu. A tady projdeme skrz náš skvělý portál.
No a tu je, už jsem chtěla běžet dál, on je hnedka na začátku. Tak, Evergrey, co máš pro nás za úkol? Jo, takže to tu máme nějak, já nevím, zmapovat nebo něco takového. Ježíši Kriste, bludička. Ježíš, nechte mě bludičky, krucinál. To je strašně pěkná oblast tady to, já nevím, já se z toho nemůžu zpamatovat, to je fakt nádherně propracovaná. Ježíši Kriste, co máme dělat tady? Jo, dobrý. To zvládnu. No, to jsme dostali teda pěkný zkušenosti. Level se mi nepodařilo udělat, ale co se dá dělat. Dneska už tu teda víc nemáme, tadyhle ty dvě dailyčka si plňte teď každý den, aby jsme se vůbec jakoby dostali zase k Frippovi. Jakmile se odemkne pokračování u Frippa, tak si to společně zase natočíme. Pokud bude zájem teda, když nevím, když vám stejně ani jako nic o tom neřeknu a vůbec vlastně z toho videa nic nevíte, ale pokud budete chtít, tak napište do komentáře a až se to odemkne, tak si to potom můžeme klidně natočit. No, dneska už končíme, protože já spěchám na Páli, kde je obrovitánský event, je tam strašně moc věcí, takže to video bude trvat týden. Takže kdyby na hru nevyšlo dneska, tak se omlouvám, ale zítra už 100% vyjde, teďko ho půjdu natočit, ale ještě musím dělat jiné věci, takže se pokusím to fakt jako stihnout. Každopádně příští týden přijdou narozeniny na Sesko, takže se na to podíváme. A dneska se s váma loučím, moc krát děkuji za zhlédnutí. Pozor, všimla jsem si, že má videa sledují více neodběratelů než odběratelů, takže pokud nechcete za uši, tak to utíkejte napravit. Já vám moc krát děkuji za podporu, mějte se krásně, ahoj!